Zdravím vás u tohoto videa. V tomhle videu bych vám chtěl ukázat, jakým způsobem přespávám ve své Hondě CRV, aniž by se musel demontovat zadní sedadla anebo řešit nějakou drahou a složitou vestavbu do auta. Pojďte se podívat, jakým jednoduchým způsobem se to dá vyřešit. Když sklopíme zadní opěradla, tak vám tady vznikne takovýhle hrb, což není pro spaní úplně ideální. Pak se ty sedadla dají takhle ještě postavit. No a tahle plocha je dost malá na to, abyste se na tom vyspali. Takže taky nic. Koupil jsem si takovýhle obyčejný armádní lehátko. Spárací. Přední sedačky musíme dát do přední polohy. Zadní sedadla musíme šouknout taky úplně dopředu. Když jste si všimli, tak tuhle tu spěru jsem dal jenom na jednu stranu. Tamhle na té straně chybí, protože kdyby se mi tam dal, tak se to do toho auta nevejde. Takže touhle stranou do auta napřed. Přední nohy nám visí ve vzduchu, tam chybí prostor pod nima. Takže jsem to vyřešil tak, že jsem si změřil, kolik volného prostoru je pod těma nohama. Udělal jsem si dva takové špalky. Každou tu nohu jsem provrtal, v každém tom špalku je šroub. A hezky to tam sedí. Dejte bacha, tady se nachází horní hrana zadního opěradla a když ty špalky nejsou dost vysoký, tak vás to pak tlačí dozadu.